se nám stane, Míro, když to ne dáš do mrazáku pak tu kulturu? No, chcípne. To tady vyspí klidně. My to pak doděláme, Míro. Tak, jede to už? No to jo. My se pojď, to jede. My si máme obraz. Jo, jede. Ostrý obraz a čistý zvuk, zdravíme vás. Tak ahoj přátelé, my vás vítáme u nového dílu. Jsem tady opět s Mírou. A přátelé, já jsem navštívil jich Čech. Navštívil jsem Míro České Budějovice. Hm. Ty víš, že jsme měli v Českých Budějovicích v červnu sraz fanoušků. Vím. Úžasný sraz fanoušků, kde se vás sešlo asi 600. A tam se mi Milan Mrky, s kterým jsme točili i videa, natočili jsme s ním vlastně koňský salám točený, natočili jsme králičí párky. A tam vznikla kdysi myšlenka, že by chtěl Milan udělat uherák. Hm. A Milan, přátelé, ten uherák udělal. Milan mi tento uherák dal, aby jsme ho otestovali a řekli mu prostě popravdě, jak nám to chutná, jestli je to všechno v pořádku. Takže Míro, přinezo fanfáry. Jdu pro něj. Tak přátelé, toto je ten uherák od Piškota. Kdo ještě neví, tak Piškot taky točí videa na YouTube, tak se na ně určitě mrkněte. Jmenuje se to Řezník Piškot. Takže takhle krásně, tu už máš rohlíčky rovnou, jo? No. Nebo byly v té tašce od Piškota? Ne, ty jsem přivezl. To jsem zvlášť. Takže první, co uděláme, Míro, uděláme nákroj. Ano. Tak jestli by se toho zhostil, no mají ho řízně v půli. V půli, jo. A udělej krásný nákroj. Vy se pojďte podívat blíž, jaký ten nákroj bude. Tak to krásný nákroj, Míro. Provedu. Nutno podotknout, že on ten salám sušil asi 5 nebo 6 měsíců, jo? Takže to není záležitost pár dnů. To vypadá hezky. Podíváme se na tu mozaiku. Vypadá krásně. Ale teď jde o to, jestli to bude chutnat, Míro. No to vyzkoušíme hned, ukrojím pár plátků. Chcete spíš plátky nebo špalíčky? Špalíčky normálně, nestyď se. Hele, když už nám to poslal, nebo neposlal, já jsem byl u něj, víš, totiž. Tak mi to dal sebou do auta. Takže já ještě dalších asi půl měsíce jsem u něj taky doma, takže ten bude maximálně hezky vyzrálý. Jo, Piškot je hodný člověk. Víš? Míra tam jezdil totiž, když bylo to z fanoušků, tak Míra tam jezdil traktorem, vozil tam děti, vozil tam i dospělí. A určitě plánujeme další sraz, přátelé, takže se máte opravdu na co těšit. A napište nám schválně tady do komentáře, kde by měl být další sraz a třeba to vymyslíme. Myslím si, že to bude fajn. Míra určitě taky přijede, viď? Hmm. Nevím, jestli to bude s traktorem, když to bude mimo Budějovice a Ústí, ale určitě no se těšte. Zemědělci jsou všude, tak že jo, viď? By se to nějak dohodnout. Tak. My to ochutnáme a pak se zavoláme další žáky, kteří taky ochutnají. Hele, vůně, krásná, přesně opět cítím. Opucuju tu plísně. Ten uherák, cítíš to? Hm. Jdeme do něj. Piškotovi, když to chutnal pan Sapík, tak mu říkal, že by tě ještě dozrát, jo? Že ještě není. Ale já si myslím, že dneska už je ta pravá chvíle, že už je správně uzrálý. Takže Piškote. Já mám chuť ještě na jeden. Hele, za mě si myslím, že super. Je výborný. Chutná fakt dobře. A myslím si, že teda si neudělal, Milane, ostudu svýmu učiteli, protože Milan hraje tu funkci toho, že jako můj učeň, i když my jsme spolu vlastně začínali, začínal se mnou vyrábět, takže Milánku, máš to dobrý, ale musíme tě pochválit. Nevím teda, co na to řekne Míra ještě jednou. Výborný. Výborný. Nemám slov. Pojďte to ochutnat, jo? Hele, první co je, tak tomu přivoňte. Vyzně každému kolečko. Pojď sem blíž, tak je zden, ať se tam vejdeš, pojď. A ochutnejte schválně, jo? A řekněte svůj názor, jak vám to chutnalo. Máte každé, jo. Já jsem se nezvládl rohlík, Míro. Člověče, jsem zapomněl úplně. No bez rohlíku, no. Mhm. Na tvrdáka. A musíte mluvit na hlas. Ale jakož nemáte. Hele, Milane, oni nemají slov. Nemá chybu. Nejlepší. Ještě jednou. Nejlepší. Já teda, Míro, mám takový nápad, že bychom si to tady taky zkusili vyrobit ve škole. Ale my bohužel nemáme mangalici, nemáme starý svinský maso. Já jsem se teda po něm poptával, ale museli bychom vzít celou krabici 20 kg zmrzlý. Takže my to uděláme normálně z vepřového masa klasického, protože my to uděláme trošku takovou tu verzi, abyste si to mohli udělat i vy doma. Takže přátelé, my si tento uherák teda vytvoříme u nás ve škole. Uděláme to přesně podle knížky Československé masné výrobky a myslím si, že by se nám to mohlo zadařit. Uherský salám v nové knížce, to je
strana 525. Takže 525. A tak nám teda přečti, co na to všechno potřebujeme, Míro. Potřebujeme tam VSO a VVBK. A vysvětli nám to prostě trošku jako fanouškům. VSO to je maso skýt, speciálně opracovaný. Ano, ukáž to třeba tady na kameru. Že skýty seříznete všechen tuk, tady jsem kousek tuku zapomněl. Ale a to je hezky upravený prostě. Musí to být upravený, maso bez tuku, to musí být. Tak, co potom dál? Poté tady máme VVBK, to je bok bez kůže, takže máme tady kousek libovějšího, kousek tučnějšího z pupku a to. A přísady, dusitanová sojící směs, takže pragandu budeme potřebovat. Pepř černý, mletý samozřejmě. Ano. A česnek. A tam buď můžeme použít klasický česnek, já bych právě ale se my to použijeme radši sušený, tak, aby to nekvasilo. Přesně tak. My použijeme granulovaný, protože když tam dáte normální česnek, jak říká Míra, tak by tam mohlo působit, dělat nějakou neplechu, mohlo by se tam kazit. Takže proto se tam spíš dává ten granulovaný nebo sušený česnek. Takže to my tam dáme a potom máme samozřejmě klihovkové obaly, do kterých to budeme narážet. Ano. Tak já zavřu kňu. Jo, ještě budeme muset nakrájet nakrájené kusy vážící 0,2 až 0,3 kg, takže jo. 200 až 300 gramů. Takže my si to, přátelé, trošku tady se sumírujeme. Takže my potřebujeme tady to maso, protože my začneme dělat až zítra. My si to musíme dneska jenom připravit, to znamená bez koření, bez soli. My si jenom zmenšíme ty kousky toho masa na 200 až 300 gramový kousky a musíme to dát přimrazit. Takže to dáme do druhého dne do mrazáku a pak si budeme pracovat. Míro, ano. Ty jsi na něco zapomněl, ale. A jeď. A teď to je a jenom pár kousků. A jeď pro rukavice, šup. Šup, šup, šup. Časný. Míro, šup, šup. Já se z vás potkal. Ještě jsem tě neslyšel, Míro. To uslyší pan. Musíš, Míro, to musíš mít, to se nedá. To uslyší pan kameraman, až to. Tak. Až to bude stříhat. Ty si to nezapamatuješ nikdy, ty vado. Jo. Tak pojď. Ty vole, oči. Hele, pořád seš ve škole, zodpovídám za tebe, Míro. Mě pak za tebe zavřou, ale až se řízneš. Dobytkové, ty vole. Aspoň nepotřebuji pavouka. Tak, Míro, pust se do toho a klidně to vracej na ten plech. Ale prosím tě, je nutno to rozložit tak, aby se to zítra dalo odlepit od toho, aby se to neslepilo v jeden kus. Takže to vyskládej na plech, ale ať se nám to neslepí. Jo. Ať to zítra máme v sypkém stavu, jakoby, jo? Ať se nám to neslepí v jeden kus. Jo, dej to takhle od sebe, dáme to pak do toho mrazáku pod folii hezky a nesmí se nám to slepit, jo? Se ještě pozřežuje to. Protože ono potom by se nám to blbě zejta rozebíralo. My to pak necháme povolit tak zhruba na minus 3 stupně, ale musíme to mít tak v takovém stavu, bez toho odlepit od sebe. Protože mi to bude dávat zítra do kutru. Tak super, já to zatáhnu net folii. Ono to není jen tak udělat u herák, no? No to ne. Tak hodíme to pod folii. Každý výrobek není jen tak. No jasně. Přátelé, pokud nás sledujete a zrovna jste přišli do nové školy, kde se nám třeba nelíbí, zjistili jste, že jste zvolili špatný obor, tak pořád je čas k nám přestoupit, můžete k nám přijít a učit se tady společně s Mírou, se mnou a myslím si, že neuděláte špatnou volbu. Jo, takže je možný, že se vám obor nelíbí, kam jste se přihlásili, tak klidně přijďte. Napište mi na mail a nějak to vymyslíme. Máme inter, takže můžete i dojíždět. Budu se na vás těšit. Víš, Míro? Ano, přesně tak. Pan Míra už je teda ve třeťáku, s tím se pomalinku rozloučím. Takže doufám, že pan mistr vás vezme pod svá křídla. Tak, vám vás pod svá křídla. A myslím si, že to bude fajn. Tak jo, Míro, pohraj si s tím. A prdneme to na mrazáku. Máš to hezky nachráněný, tak to všechno zabalíme. Ano. Dáme to teda do druhého dne, to stačí dát na mrazáku. Menší folii jsme neměli. Tak, neměli, bohužel. A ono je to kvůli tomu, Míro, aby se nám to potom lépe kutrovalo, aby tam byla hezká mozaika. Jo. A samozřejmě, že podle knížky se má používat maso ze starých stěch. Kusů. Nechci říct sviní, ale kusů. Takže maso ze starých kusů. A my teda máme tohle, protože jsme říkali tak, aby to mohli i naši fanouci si zkusit doma. Takže přátelé, my jdeme do mrazáku a uvidíme se zítra ráno. Takže dobrou noc a zítra. Ahoj zítra. Ahoj. Tak šupně do mrazáku. Tak přátelé, my vás vítáme. Znova, nebudu se vítat, jsme vítali na začátku videa. No, tak přátelé. Tak přátelé, máme druhý den. Ještě jednou. Tak přátelé, máme druhý den a vyndáme si teda maso z mrazáku. Mezitím si teda ještě navážíme koření.
Míro, prosím, co tady máš za koření a za přísady a co všechno tady ještě do toho potřebuješ? Takže mám tady dusitanovou sojící směs, neboli pragandu, česnek sušený, pepř černý mletý, startovací kulturu, kterou do toho dáme, a klihovkové obaly. Tak, máme klihovkové obaly. Takže Míro, nabaž si to koření, já ti zatím přinesu to maso, necháme ho trošku povolit, aby jsme ho hezky vykutrovat. Mělo by mít ideálně uvnitř jádra minus 3 stupně, jo? Aby to nebylo úplně zmrzlý, ale jenom tak na půl už. Tak já to přinesu, ty to zatím zbaš. Tak Míro, tady to máme. Trošku se nám to hezky povolilo. Už to tady máme vyndaný asi půl hodinky. A půjdeme s ním do kutru. To je dobře. Tak. Tak Míro, zvaž si tu kulturu. Samozřejmě, že my potom budeme používat i tu bílou plíseň, ale to až o pár dní později, takže to zatím se do toho míchat nebudeme. Teď dáme kulturu, která půjde dovnitř a uspíší nám tu fermentaci. Tak si to pořád zvaž, Míro. A rozmíkej to v trošce vlažné vody. 2 gramy teda. Tak, já nevím, kolik jsi tam měl v té specifikaci, kolik je napsáno. On říkal, jste 2 gramy. My máme zhruba 10 kg masa, takže 2 gramy se používá na 10 kg masa, takže jo. Je to tam tak psaný, se ptám radši? Jo, je. Dobrý. Tak jo, hele, rozmíchej to v té vodě a pak to můžeme prdnout k tomu koření. Co se nám stane, Míro, když to nedáš do mrazáku pak tu kulturu? No, chcípne. Slušně řečeno, umře. Kultura, jo, takže musí být zamražená. Takže my si to rozděláme, to naše přimrzlé maso. Vidíš, že to je ještě trošku tvrdý. To je přesně ten, jak my to potřebujeme přesně, jo? Ano. Tak. Vydrž si to tady. Rozbalíme to všechno naraz a začneme to tam lifrovat. První tam dáš to libový a ke konci tam budeme přihazovat to tučný, protože se nám to nerozetřelo. OK. Tak jo. Co je, Míro, tady důležitý u toho sekání teď? Sekání, otáčku kutru. No a co musí být u toho kutru hlavně? No, tady tam mřížka, aby to nelítalo ven. Nože. No tak ostrý nůž musí být vždycky, ne? To musí říct, u tohle musí tutově ostrý nůž, jo? Tak jedeme do kutru a jdeme na to. A na tom jsme nože. Tak Míro, jedeme. Ty se nepřijížděl ty nože včera na tomhle. Když jste mi řekl, ať udělám zatím jeho malej. Oni jsou ostrý ještě, dobrý. Tak jo, Míro, pust to a jedeme. Jo, tak jo. Pomalinku to tam naházej. Ono si tam bude zasekávat tak po malých částkách. Stoj. Namazali gumu, ty nikdo. Jste nenamazali gumu. Teď. Tu strhněte. To je dobrý. Ta pojede dovnitř. A taky asi na... to. Asi i na pidlo bych řekl tak nějak. Zlatý mamut. To, co se přelepí mamutem, drží. Kde je kudla? A kajde, Míro. Dávej další boj. To má oslo obří. Jdeme, opust to, nech to proběhnout, pak tam dáme to koření ještě. Míro, a když to kutruješ, tak tam musí být zrnění 3 až 4 mm, jo? Finální, tak kutruj. Jo. Ono jak je to hezky zmrzlý, tak to hezky seká, jo? Tak Míro, namočíme si ruce a podíváme se, jaký je to zrnění, jo? Jo, dobře. Tady se to vyndá. To je hezky přimrzlý, to je. Když se na to podíváš, tak takováhle pak bude mozaika, jo? Ano. Já bych to možná už nechal, ale protože ještě tak jedno kolečko a ty 3-4 mm už tam budou, jo? Dobře. Tak nech to jedno projet a už to vyndám. Samozřejmě, že tam budeme někde mít, místa má trošku větší kousky, my nemáme profi velký kutr, ale pokud to vyndej, Miro, jestli nás byl někde velký kus, jo? To se mohlo stát, že to zůstalo ve výku, to je v pohodě. Tady stranou a super, jo? Možná ukaž to. Hele, pus mu ještě jedno kolečko. Jedno kolečko, ne, to vyndej, to nedávej už, to už nesekneš. Tak pus to, jedno kolečko, nech projet ještě. Dobrý, stop. Tak. Takhle je to super, jo? Takhle je přesně to zrnění, 3-4 mm, ideálka. Jo. Ano. Tak jo, hele. Můžeme s tím do narážky.
Možná je to pěchu, Míro, jo? Provedu. Ten provázek si vyndal, viď, někde? Jo, tam je na stole. OK. Obaly máme samozřejmě namočený, už půl hodiny. 15 minut. 15 dní, jo? Míro, nezlob. Máme naraženo? Ano, podáte mi kliku, prosím. Jo. Děkuju, tu jsem nikdy neměl. Co, budeš mít ještě v životě? Jsi šikovnej kluk, tak co bys neměl kliku? A když ne, tak ti půjčím tu mojí tady. Tak hodím po tobě utěrku. Tak si začnu, jo? Tak jedeme, jo? Tak. Pořádně to narazit, ať je to pořádně tvrdé. Ono to, přehoď si to, máš to na rychlou tu, na rychlou jízdu, dej si to sem. Nemám, ne. Máš. Mám to na rychlou. Předtím jsem to měl na rychlý, ne. Fakt, že jo? Tak pojď. Pořádně to utáhneme. A? Zavážeme. Můžeme to klidně našim fanouškům opět ukázat. Ale pozor, u klihovkových obalů rádi se zřezou tím provázkem. Tak opatrně si ten dotahovat ty provázky u klihovkových obalů. Máš pravdu, Mirečku? Na to jsem měl taky štěstí. Tak. Takže my si ukážeme, jak se to správně váže. Takže narazím ještě tady ten jeden obal a ukážu vám to. Nebo vám to může ukázat klidně Míra, to je jedno. To je ono, pojď. Tak, dobrý. Takže to musíme nejdřív zatočit. Stáhneme to hezky, aby tam nebyl vzduch. Pořádně a hezky. Ten salám vyšponovaný, tvrdý. Pak to vezmu, chytnu to palcem, ukážu si tady malíček, protočím to na druhou stranu a hezky to utáhnu. A zase protočím, utáhnu, protočím, utáhnu. Víte, že na tom nic není. Pak to rozřízneme provázkem. Pak to rozřízneme nožem teda. Ne provázkem. Takže přátelé, my to máme krásně naražený. Vidíte, že máme 5,5 salámu, tak mi to pěkně vyšlo, Míro, co? Přesně tak, šikovnej jste. Takže máme 5,5 šišky. My teda teď, Míro, je opláchneme vlažnou vodou a necháme na hůlce uschnout nebo oschnout do zítřejšího rána. Normálně při pokojové teplotě, okolo těch 20 stupňů a necháme to v klidu prostě oschnout. A zítra s ním půjdeme do udírny a budeme udět studený kouřem. Takže no. Míro, hoď to na hůlku a uvidíme se zítra. Uvidíte, tenhle salám je trošku komplikovanější časově, takže se zase uvidíme zítra. Ale není to žádná věda. Poplach se. Poplach se, Miro. A jeď. A je to opláchnout. Máme to hezky opláchnutý. A teď to necháme hezky do druhého dne oschnout. Tak jedeme, jo, raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Tak Míro, tady už nám to jede. Máme to nastavené nějakých 20 stupňů. Jedeme studeným kouřem. Takže přátelé, my si to dáme teď do udírny a necháme to celý den, nebo náš teda školní den, tak nějakých 7 hodin, to necháme zaudit studeným kouřem. Takže to hezky zaudíme. A třeba Mrky říkal, že ten salám vůbec nezauzoval. Ale my to zkusíme zaudit a pak to necháme chvilku odpočinout v té naší zrací lednici a po nějakých 2-3 dnech to naočkujeme tou bílou plísní. Jo. Tak, vidíš, že tady ta hudina už něco zažila. No to jo. Ta... Protože ona stále funguje a stále to jede jak nezmarnila. Furt je to v provozu tady. Takže omluvte, že to máme trošku znečištěný, ale kdo by měl udírnu, jako doma taky nemáš dřevěnou udírnu, takže nemaju. Není potřeba to mít, jako jo. Tak, no a my jedeme, hele, 7 hodin, otevřený komínek, je to nastavený na 20 stupňů, máme ráno, takže ještě není takový teplo, kdyby náhodou se teplota venku přešvila přes 20 stupňů, tak to bude Míro muset stáhnout a zase to dělat další ráno, jo? No nic, takže teď máme 7 hodin času a my jdeme něco tvořit, jo. Jdeme něco vyrábět a uvidíme se zase potom. Ahoj. Přátelé, my máme 6,5 hodiny otuzeno. Takže my to teď dáme do té naší zrací lednice a necháme to tam zhruba 2-3 dny odpočinout při teplotě 12-16 stupňů a pak to naočkujeme to bílou plísní. Jo. Takže teď to dáme do lednice a zase se uvidíme za 2-3 dny. Už ani několiká týden to děláme, člověče. Už to je možná týden. Druhý nebo třetí. Jo, takže teď to dáme do té lednice a jdeme na to. Tak to, Míro, počapni a jdem. Tak jo. Míro, máš to v lednici? Ano. Máš to nastavený na 12-16 stupňů? Ano, mám. A my to necháme teda 2-3 dny tam malinko vydechat
a pak to vlastně namočíme do té bílé plísně a naočkujeme to. Dobrý. Takže zase se uvidíme za 3 dny. Pro nás je to po víkendu. Tak jo, čau. Tak zatím ahoj. My jsme se konečně dočkali, máme tady teď Tomášer, to je žák druhého ročníku už nově. A máme 2 dny, co nám uběhlo vlastně od toho, kdy jsme to dali po tom studeném kouři. My to teď vyndáme tady s Tomášem a naočkujeme to tou bílou plísní. Takže teď si to ukážeme, Tome, a prosím tě, vyndej to a přines to vedle, jo? Dobře. Přátelé, my, než to Tomáš všechno přinese, tak si to jenom zopakujem. My jsme teda první, co bylo, tak jsme to narazili, jeden den jsme to nechali přes noc při pokojové teplotě, druhý den jsme to celý den zauzovali studeným kouřem do těch 20 stupňů, pak jsme to dali na ty 2 až 3 dny odpočinout do té chladírny nebo do té ledničky, kde jsme měli my nastavených 12 až 16 stupňů. My teda máme obyčejnou lednici na nápoje, ta to dokáže, a vy pokud budete mít nějakou špajsku, kde máte do 20 stupňů, tak to tam taky můžete samozřejmě mít. Jo? A my teď teda si ukážeme, jak si připravíme tu kulturu na to, aby jsme tam měli tu bílou plíseň. Samozřejmě, že tady máme přípravek, který jsme si koupili, a samozřejmě, že název a všechno budete mít pod videem, jo? Tak to nemusíte teď hledat. Podle návodu si připravíš litr vlažné vody a dáš tam podle toho, kolik píšou, tak tam dáš gramu toho přípravku. Důležité je, aby ta voda byla vlažná, ne vařící ani studená, a musí se to nechat minimálně půl hodiny, hodinu hezky, aby se ty bakterie začaly rozjíždět, a pak si to v tom namočíme. Takže prosím tě, hezky to rozmíchej, odvaž si to, navaž si, kolik potřebuješ, a pustíme se do toho. Tak Tome, spočítal si to, kolik si tam toho má dát? Jo, píšou tady 25 gramů na 10 litrů, takže to bude 2,5 gramů. My to jen tak jakoby obalíme v tom, nebudeme to úplně ponařovat. To nám stačí, jo. Hele, někdo dělá třeba to, že to veme do rozprašovače a postříká ty salámy, taky to samozřejmě jde, jo. Tak máš 2,5 gramu přesně, super. A teď to prosím tě rozmíchej v té teplé vodě a musíme to nechat zhruba tak půl hodinky až hodinku. Můžete klidně 2, jako vůbec to není žádný problém. A nechte to hezky rozjet ty naše bakterie. A my teda rozmíchej to a my se uvidíme teda za chvíli. Vidíte, že ty salámy se nám lehce smrskly, malinko se nám stvrkly, ne úplně moc. Tak to hezky rozmíchej, Tome. Já si myslím, že teď teda máme čas svačinky, takže my si jdeme dát svačinu a uvidíme se za chvíli, až se nám to hezky rozjedou ty bakterie, jo? Takže budeme se tomu věnovat za chvilku. Takže zatím čau. Zatím. Máme to zhruba hodinku, takže my jsme si teď vzali nádobku, v který to budeme vlastně, dá se říct, máčet, nebudeme to úplně máčet, jakoby obalovat v tý. Takže si to prosím tě vylej do toho pekáče. No a teďko jeden po druhém tam hezky vyválíme. Nejdřív vyválej v tom, jo, po jednom. Jeden po druhém hezky vyválej. To je ono. Oni se na tam možná povejdou všechny do toho, viď? Tak tam dej další. Ten tam pak dáš takhle, nevím, se takhle uvidíme, jo? Jo, určitě se bude. A já zatím připravím tome v té lednici. Uděláme velkou vlhkost. Takže my si tam dáme nějaký pekáček s vodou, klidně 2-3, aby se nám tam vytvořila velká vlhkost. Tu lednici teď vypneme, necháme to zhruba, aby to normálně spadlo na těch 20 stupňů, co je tady v místnosti. A uvidíme, za 2, za 3 dny by se tam měla vytvořit plíseň. Tak to můžeme dát do té lednice, Tomáši. Vidíš, že tam máme 2 misky s vodou. A my tím zaručíme velkou vlhkost. Ta velká vlhkost je velice důležitá, Tomáši, protože ty bakterie to potřebují, aby se chytily, aby se začaly množit. Tak to zkus dávat odzadu. A tak, aby to mohlo kapat dolů do toho pekáčku s tou vodou. Aby nám to nekapalo v lednici, jo? Super. Možná bych to dal trošku, ne úplně na tu zeď. Blíž. Paráda. No, a jsem zvědavej, za kolik dní se tam udělá ta plíseň. Minule to trvalo toho fuetu asi 3-4 dny. Hlavně, aby se to moc nelepilo na sebe, jo? On se přestane houpat, tak se to nebude lepit. Tak dej tam ty dvě před to a je to. No a ono to bude vycházet, Tomáši, takže to bude zhruba na Vánoce. Takže moji fanoušci budou si to moc taky vyzkoušet a budou ho mít na Vánoce. A my se uvidíme za pár dní, myslím si tak zhruba 3-4 dny, a mohla by tam být už ta plíseň. Teď tu lednici vypneme
a budeme hlídat teplotu, aby byla okolo těch 20 stupňů, jo? Pokud to bude padat, nebo bude to teplota víc jak 20 stupňů, tak vždycky na chvilku zapneme ledničku, aby to snížilo a budeme to hlídat, jo? Takže zhruba 20 stupňů, nechat tam ty dvě misky s tou vodou, aby tam byla ta velká vlhkost a budeme se těšit na plíseň. Takže se uvidíme, až nám to začne chytat plíseň, až to něco bude dělat. Samozřejmě se nalekněte toho, že to bude trošku, dá se říct, slušně smrdět, takže toho se vůbec nebojte, to je úplně v pořádku a chytne se nám ta krásně bílá plíseň. No a pak už budeme jenom čekat. Takže jo, takže se uvidíme, až se začne něco dít. Pavle. To je dobytek, že? To je dobytek nekulturní. Už vám vyšel do globusu. Tak můžeme? Jo, nepřetah tu ledničku. Ta drží jak přibitá. Přátelé, máme další den. Co další den? Oni uběhli 4 dny. Lednice je stále vypnutá, držíme si tam konstantních 20 stupňů. Vlhkost je skoro na 100% a pojďte se podívat, jak už se nám krásně rozvinula ta plíseň. Pojďte se podívat blíž. Míro, odevírám. Hlavně čuni se k tomu, co cítíš? Plíseň. Já cítím úplně, už cítím na uherák. Cítíš takovou tu typickou vůni toho uheráku? Takže už teď je cítit ta krásná vůně. Není to ani smrad, je to teda voní, nevím jak to by, Míro. No cítím tu plíseň. No ale je to jako uherák, že jo, samozřejmě. Jo, voní to. Přátelé, pojďte se na to. Ještě to není úplně, kolik bude. Až to bude 100% potažený tou plísní, ale takhle už se nám to začíná rozjíždět. Takže takhle vidíte, že ta plísně už se nám krásně rozjela. Ono samozřejmě se rozjede ještě víc. A my si teda, Míro, ten jeden vezmeme sebou na stůl a něco si k tomu ještě řekneme. Jo. Vyndej ten jeden a něco si řekneme. Tak vezmu tady ten menší, ne? Nebo? Vem to celé hezky obalený, tak. Že takhle krásně už vypadá ta plíseň. Je to opravdu luxus. Co na to říkáš, Míro? Jo, vypadá to dobře. Vypadá to hezky ta plíseň, viď? Takže, my jsme se s váma vyndali, aby se to prohlídli hezky na světle. A my teďko necháme to ještě tak 1-2 dny, ona ta plíseň se ještě trošku víc rozjede. Necháme to stále vyplý. A po těch dvou dnech my začneme pomalinku snižovat tu vlhkost, takže vyndáme jednu misku, pak druhou misku a musíme ten salám tam nechat, Míro, 90 dní. To znamená 3 měsíce. Ale my, přátelé, myslíme totiž na vás. Vy jste nám hodně o to psali. Abyste si ten salám taky mohli sami vyrobit, tak my dneska ten díl přerušíme a budeme pokračovat druhým dílem až před Vánocema, až ten salám bude hotový. Takže do tady té fáze, přátelé, si to můžete taky udělat. Vyrobit doma. A my se vlastně sejdeme až před těma Vánocema, což bude za těch 90 dní. Jo. Musí to ztratit nějakou tu hmotnost, musí se to hezky vysušit. A to už může být při teplotě 12 až 16 stupňů. Ještě se teda udává v knížce, že po 60 dnech se má ta plíseň kartáčkem malinko, jakoby, ona totiž umře za 2 měsíce, tak pomalinku jakoby seškrává, ona se dostane do těch pórů a zase se to rozjede trošku, jo. Takže my se uvidíme za 90 dní, přátelé. Pokud se vám tento díl líbil, nezapomeňte tam hodit like, odběr a zvoneček, ať vám neuteče další pěkný video. A napište nám, jestli taky teď začnete s tou výrobou a uvidíme potom, jak se vám to zadaří, jestli se nám to taky vůbec zadaří, nevíme, jo? Děláme to poprvé, ale budeme věřit, že jo. Míro, a my ještě pro zajímavost si ten salám zvážíme, tady ten si označíme, aby jsme věděli, kolik nám to ztratilo. Jo, takže kolik to ztratilo hmotnosti a pak si zvážíme i celkovou hmotnost všech salámů. Takže pojď to hodně na váhu, aby jsme věděli, kolik váží. Sázím takové kilo 200, smysl. Jsem zvědavej. No hele, má 980 gramů, 978. O 300 gramů jsem se seknul. Jo, takže ho tam pověsíme a uvidíme, kolik bude mít za těch 90 dní. Tak jo. Takže jo, teď to necháme teda ještě ty 2 dny a zhruba po těch 2 dnech zapneme ledničku na 12-16 stupňů a necháme to těch 90 dní. Jsem na to zvědav. Přátelé, vy abyste se to nemuseli všechno pamatovat, tak samozřejmě pod videem budete mít takový podrobnější postup. Jo, jak je to s těma teplotama, jak dlouho to zrálo, jak dlouho se to sušilo, jak dlouho ta plíseň a tak dále. Takže to všechno bude tady dole pod videem, takže to nemusíte si úplně pamatovat, jo? No a Míro, my teď budeme čekat, takže uvidíme se za těch 90 dní.